a oznamuji vám, že zde k tomuto bodu, tedy k pořadu schůze, mám 6 přihlášek plus tento počet, což je pravděpodobně stejný počet, kolik je členů poslaneckého klubu ČSSD, alespoň tak se domnívám. Takže první dostává slovo pan poslanec Jeroným Tejc, prosím. Dobrý den, šťastný 30. Pan kolega Šťastný má náhradní kartu číslo 30. Prosím tady u stolku, od kterého se mluví, nechat volný prostor. Vás všechny prosím, abyste zasedli do lavic. Vážená paní předsedkyně, vážená vládo, kolegyně a kolegové, dovolte mi, abych navrhl změnu pořadu této schůze poslanecké sněmovny, a to konkrétně v těchto bodech. Navrhuji zařazení bodu číslo 32 sněmovního tisku 479 jako první bod ve čtvrtek 3. listopadu ve 12 hodin 30 minut, nebo pokud tento návrh nebude přijat, jako první bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Další návrh. Navrhuji zařazení bodu číslo 56, sněmovní tisk 340, jako první bod v pátek 4. listopadu ve 12 hodin, nebo, nebude-li tento návrh schválen, jako druhý bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Dalším návrhem je pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 89, sněmovní tisk 315, jako první bod jednání v pátek 4. listopadu od 12.30, nebo, nebude-li tento návrh schválen, jako třetí bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Dále navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 88, sněmovního tisku 410, jako druhého bodu v pátek 4. listopadu od 12.30, nebo alternativně jako čtvrtého bodu ve středu 2. listopadu odpoledne, nebude-li tento návrh schválen. Dále navrhuji pevné zařazení bodu číslo 67, sněmovní tisk 400, jako prvního bodu ve středu 2. listopadu odpoledne, nebo jako pátého bodu ve středu 2. listopadu odpoledne, nebude-li tento návrh, který jsem citoval jako první, přijat. Dále navrhuji změnu zařazení bodu číslo 62, sněmovní tisk 356, jako první bod ve čtvrtek 3. listopadu po písemných interpelacích, nebo jako šestého bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Dále navrhuji změnu zařazení bodu číslo 35, sněmovní tisk 448, jako druhý bod po dosud pevně zařazených bodech jednání v úterý 1. listopadu, nebo jako sedmého bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Dále navrhuji pevné zařazení bodu číslo 68, sněmovní tisk 402, ve středu 2. listopadu odpoledne, nebo jako osmý bod ve středu 2. listopadu odpoledne, nebude-li přijat návrh první. Dále si dovoluji navrhnout zařazení bodu číslo 54, sněmovní tisk 399, jako první bod jednání poslanecké sněmovny v pátek 4. listopadu, nebo jako devátý bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji dále zařazení bodu číslo 51, jako třetí bod po dosud pevně zařazených bodech v úterý 1. listopadu, nebo jako desátý bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Jedná se o tisk 362, tedy v alternaci s možným umístěním, nebude-li schválen jako u těch ostatních bodů návrh první. Dále navrhuji zařazení bodu číslo 82, sněmovní tisk 450, vládní návrh zákona o finanční správě ČR, jako druhý bod ve středu 2. listopadu odpoledne, nebo jako první bod v pátek 4. listopadu. Navrhuji změnu zařazení bodu číslo 63, sněmovní tisk 427, a to jako druhý bod po písemných interpelacích ve čtvrtek 3. listopadu, nebo jako jedenáctý bod ve středu 2. listopadu odpoledne.
Navrhuji změnu předřazení bodu číslo 37, sněmovní tisk 483, jako šestý bod jednání v úterý 1. listopadu, nebo, nebude-li tento návrh schválen, jako 12. bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Dále navrhuji pevné zařazení bodu číslo 70, sněmovní tisk 306, jako první bod v pátek 4. listopadu v 10.30, nebo, nebude-li návrh schválen, jako 13. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji pevné zařazení bodu číslo 73, sněmovní tisk 472, jako první bod ve středu 2. listopadu v 18.30, nebo jako druhého bodu v pátek 4. listopadu dopoledne, nebude-li návrh první přijat. Dále navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 93, sněmovní tisk 405, jako třetího bodu o 12.30 v pátek 4. listopadu 2011, nebo jako třetí bod v pátek 4. listopadu dopoledne. Dále pak navrhuji změnu zařazení bodu číslo 38, sněmovní tisk 484, jako druhého bodu v pátek 4. listopadu dopoledne, nebo jako 14. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. U bodu v pořadu schůze číslo 84, sněmovní tisk 452, si vážené kolegyně a kolegové, dovoluji navrhnout pevné zařazení jako třetího bodu ve středu 2. listopadu odpoledne, nebo jako čtvrtého bodu v pátek 4. listopadu dopoledne. Poté navrhuji pevné zařazení třetího čtení tisku 362, tedy bodu číslo 51, jako čtvrtého bodu ve středu 2. listopadu odpoledne, nebo jako pátého bodu v pátek 4. listopadu dopoledne. Dále navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 98, sněmovní tisk 412, v pátek 4. listopadu jako třetí bod od 12.30, nebo jako 15. bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Poté navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 91, sněmovní tisk 373, jako čtvrtého bodu po již navržených bodech od 12.30 na pořad jednání sněmovny v pátek 4. listopadu, nebo jako 16. bod ve středu 2. listopadu odpoledne. U bodu v pořadu schůze číslo 82, sněmovní tisk 450, navrhuji pevné zařazení na pátek 4. listopadu po dosud pevně zařazených bodech, tedy třetí bod dopoledne, nebo jako 17. bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji rovněž pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 92, sněmovní tisk 377, a to jako dalšího bodu po již navrženém bodu od 10.30 v pátek 4. listopadu, nebo jako 18. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. U bodu v pořadu schůze číslo 83, sněmovní tisk 451, navrhuji pevné zařazení jako druhého bodu ve středu 2. listopadu od 18.30, nebo, nebude-li návrh přijat, jako 6. bodu v pátek 4. listopadu dopoledne. Dále navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 97, sněmovní tisk 411, jako 4. bodu v pátek 4. listopadu, nebo jako 19. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji také zařazení bodu číslo 58, sněmovní tisk 429, jako 5. bodu jednání sněmovny v pátek 4. listopadu, nebo, nebude-li návrh schválen, jako 20. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji pevné zařazení bodu číslo 75, sněmovní tisk 502, petice, jako druhý bod po písemných interpelacích ve čtvrtek 3. listopadu, nebo jako 21. bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji zařazení bodu číslo 57, sněmovní tisk 370, jako 6. bodu jednání sněmovny v pátek 4. listopadu, nebo jako 22. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji pevné zařazení bodu číslo 71, sněmovní tisk 467, výroční zprávy o hospodaření ČT, jako třetí bod ve čtvrtek 3. listopadu od 18.30, nebo jako 23. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne.
Navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 87, sněmovní tisk 406, jako třetího bodu o 10.30 v pátek 4. listopadu, nebo jako 24. bod ve středu 2. listopadu odpoledne. U bodu v pořadu schůze 59, sněmovní tisk 434, navrhuji pevné zařazení jako 5. bodu ve středu odpoledne, nebo jako 7. bodu v pátek 4. listopadu. Navrhuji také změnu zařazení u bodu číslo 64, sněmovní tisk 437. A to jako 6. bod ve středu odpoledne, tedy po předchozím navrhovaném bodu, nebo jako 8. bodu v pátek 4. listopadu. Navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 99, sněmovní tisk 413 jako následujícího, tedy 7. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne, nebo jako 9. bodu v pátek 4. listopadu. Navrhuji také pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 100, sněmovní tisk 414, jako 4. bodu v pátek 4. listopadu od 10.30, nebo jako 25. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 96, sněmovní tisk 409, jako 5. bodu v pátek 4. listopadu od 10.30, nebo jako 26. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Dále navrhuji pevné zařazení bodu číslo 31, sněmovní tisk 475, jako další bod, tedy 4. bod po dosud pevně zařazených bodech v úterý 1. listopadu, nebo jako 27. bod ve středu 2. listopadu odpoledne. Poté navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu číslo 90, sněmovní tisk 372, jako 5. bodu po již navržených bodech na pořad jednání sněmovny v pátek 4. listopadu o 10.30, nebo, tak jako v ostatních případech, alternativní návrh jako 28. bod ve středu 2. listopadu odpoledne. U bodu číslo 8 programu 25. schůze Poslanecké sněmovny, sněmovní tisk 473, navrhuji jeho zařazení jako další bod po dosud pevně zařazených bodech v pátek 4. listopadu, tedy 7. v pořadí, nebo alternativně jako 29. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji také pevné zařazení bodu číslo 65, sněmovní tisk 381, jako 8. bodu v pátek 4. listopadu dopoledne, nebo jako 30. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Dále navrhuji pevné zařazení bodu číslo 69, sněmovní tisk 455, jako 9. bodu v pátek 4. listopadu dopoledne, nebo alternativně jako 31. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji pevné zařazení bodu číslo 53, sněmovní tisk číslo 371, jako 5. bodu jednání sněmovny v pátek 4. listopadu o 12.30, nebo jako 32. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji pevné zařazení bodu číslo 49, sněmovní tisk 369, a to jako 8. bodu jednání ve středu 2.11. odpoledne, nebo jako 10. bodu v pátek 4. listopadu. Navrhuji pevné zařazení bodu číslo 50, sněmovní tisk 444, jako 9. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne, nebo jako 11. bodu v pátek 4. listopadu. Navrhuji také změnu zařazení bodu číslo 33, sněmovní tisk 447, jako 5. bodu v úterý 1.11. po již pevně zařazených bodech, nebo alternativně jako 33. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji změnu zařazení bodu číslo 34, sněmovní tisk 446, jako 6. bodu jednání sněmovny v úterý 1. listopadu po již pevně zařazených bodech, nebo jako 34. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji pevné zařazení bodu číslo 74, sněmovní tisk 482, jako 2. bodu ve čtvrtek 3. listopadu o 12.30, nebo jako 35. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne, nebude-li schválen návrh první. U bodu číslo 55 programu 25. schůze sněmovní tisk 473 navrhuji jeho zařazení jako 6. bodu v pátek 4. listopadu o 10.30, nebo jako 36. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne.
Dále navrhuji pevné zařazení bodu číslo 66, sněmovní tisk 382, jako 10. bodu ve středu 3. listopadu odpoledne, nebo alternativně jako 12. bodu v pátek 4. listopadu. Blížíme se do finále, poslední tři mé návrhy. Navrhuji pevné zařazení bodu 72, sněmovní tisk 507, jako 10. bodu v pátek 4. listopadu, nebo jako 37. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. Navrhuji změnu zařazení bodu číslo 36, sněmovní tisk 435, jako 6. bodu jednání po dosud pevně zařazených bodech v úterý 1. listopadu, nebo jako 38. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. A jako poslední změnu navrhuji pevné zařazení nově zařazeného bodu 94, sněmovní tisk 407, jako 6. bodu o 12.30 v pátek 4. listopadu, nebo jako 39. bodu ve středu 2. listopadu odpoledne. To jsou, dámy a pánové, všechny mé skromné návrhy, nicméně předám je samozřejmě tak, jak se sluší a patří paní předsedkyni sněmovny, i v písemném vyhotovení, tak, aby nedošlo k omylu, byť je to jistě vše pečlivě zaznamenáno ve stenozáznamu. Nicméně dovolím si s ohledem na to, že jsem navrhl alternativy těch jednotlivých bodů, logicky hlasovat o každém tom návrhu zvlášť, nejdříve o variantě číslo 1 a pak o té variantě číslo 2, nebude-li schválena samozřejmě varianta číslo 1. Děkuji tedy za milou pozornost a s dalšími návrhy se případně ještě přihlásím. Děkuji. Nyní se hlásí o slovo předsedové poslaneckých klubů pan kolega Gazdík, poté pan kolega Stanjura. Pan poslanec Petr Gazdík má slovo. Hezké dobré dopoledne, milá paní předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové. Dovolte mi, abych jménem tří koaličních poslaneckých klubů navrhl, aby poslanecká sněmovna dnes jednala a meritorně i procedurálně hlasovala o všech návrzích po 19. hodině i po 21. hodině, v případě i zítra po půlnoci. Děkuji. Děkuji, pan poslanec. To je procedurální návrh, o kterém rozhodneme hned a bez rozpravy. Přivolávám naše kolegy, prosím, aby se dostavili do jednacího sálu, a o návrhu pana předsedy poslaneckého klubu TOP 09 a Starostové rozhodneme nyní v hlasování, které ponese pořadové číslo 78. Prosím o chvíli vaší trpělivosti, než se všichni dostaví do jednacího sálu. Tak já se domnívám, že všichni již přišli a budeme moci hlasovat. Zahajuji hlasování číslo 78. Táže se, kdo souhlasí s procedurálním návrhem, tak jak jej přednesl pan poslanec Petr Gazdík. Kdo je pro tento návrh? Kdo je proti návrhu? Hlasování pořadové číslo 78. Přítomno 185, pro 104, proti 62, návrh byl přijat. Nyní pan poslanec Stanjura, předseda poslaneckého klubu ODS, se hlásí o slovo. Hezké dopoledne. Mám celkem tři procedurální návrhy na usnesení sněmovny. Za prvé se sněmovna usnese na omezení řečnické doby na 10 minut. Dále, že prosím o další návrh a o klid v jednacím sále. Dále, že každý poslanec může k téže věci vystoupit maximálně dvakrát. Dále podle paragrafu 23 navrhuji, aby se sněmovna usnesla, že jednacím dnem této schůze bude také sobota 5. listopadu, neděle 6. listopadu a pondělí 7. listopadu. O těchto